Já jsem Jolanda. Monitor capture. Proč monitor, proč ne třeba window? Protože pak se to posouvá a já jsem z toho jelen. Jsi z toho jolen? Jolo. Tak vole, tady máte stream. Teď jsem z toho... A víš, kolik tam máš dát lidí? Co? Jako kolik tam máš dát high číslo? Aha, tak to nevím. Wow! Wow! Co je? Dámy a pánové, to je retard. Když se na tím hodně zamyslíš, tak je to infinite, vole. No je, že jo. To je to nejkrásnější na tom, čum na ten kurzor. Nech to na místě, nech to na místě chvilu, vole. To je DNA! Nech to na místě chvíli, do píče. Mám to na místě a je tam DNA. Tam běží. Moje DNA. Ty vole, fakt. Ne, dobrý. Wow, hypnoparty. Všichni odejdou, ty vole. Chceš říct, kolik tam máš řád lidí? Počkej, já to musím uspůsobit. Wow! 22 ku! To udělej dance! Nech to na místě do piče! Wow! Tak dobrý. Já už končím, protože mám slzu v oku. Viděl jsi ten dance? Jo, teď se na mě dívám, tančím furt ještě, vole. Nekonečný tunel hype.